Čaute lidi, tady vás vítám u prvního dílu Minecraftu. The Survival Game? Jsem... No, dobré. A jsem tu s Důličkem. Na tři. Pozdrav. Ahoj, ahoj. Tak jak to teď nevypadá, jak to malý, no, malinký nůž než meč. Jdeme, jedem. Či, zaprosil jsi ty stopky? Prosím? Ano. Dobré. A ti dobře, že tuto nebo něco, nebo já nevím, co to bude dělat, tak řekni já. To je to vlastně k ničemu dělat, když jsem tam byl už. Tak já ti to ukážu, jo? Tak je to. To jsem se fakt ale vážně zlekl. Tom se zase se zasmějete. Takže tady budeme chvilku na parkouru a až bude nějaká arena volná, což mě to portne pak hnedka na štyrku. Protože jsem tam jednička je volná, fakt já to zkusím. No v jedničce jsme vydrželi. Jo jo, tam jsem vyhrál, tam jsme byli jenom my dva. No, tam jsme byli jenom my dva. Že jo. Arena štyrka je... A tady nevyhrál on, protože jsem jenom, já jsem měl asi tak 18 šípů. Já neměl luk. On říká, že neměl taky, no, tak já nevím, já jsem tak asi... A když hrajete sedmičku a hrajete na to na nejvyšší, tak to ne... To není možné, já to neskočím dneska. To není pravda, já tam byl. Tak vlastně to, teď u vás nahráváme, už po třetí nahráváme. Že jo? Mhm. A co jsme dělali? Já tady dostávám nervy z toho. Já fakt na to stejné místě padám. No určitě, já se určitě odpojím, no to určitě. Už jsi ve hře? No, já jsem pořád ve hře, ale jako ty myslíš na aréně? Co? Ty myslíš na aréně? No. Ne, to nejsem na žádný. Bože, ty to vůbec nevidím nikde. No, jak tak, to nejseš, tak to jde. No, to je divný. A kde seš ty? U ledu. Jo, aha, počkej, ty jsi na parkouru. No. Já jsem tam 23 FPS, ty vado, no tak tohle by mohl hrát celou hru. Že jo. Ty to moc není, ale tak na nahrávání to je dobrý. No že? Je, ty jsi... Hej, počkej, jak jsi to nám dostal? Jak jsi tam dostal? Normálně, to tak všechno proskákal. No. Toho žebříku to přeskočil, nebo z té hlavy rovnou? Co? Ty jsi přeskočil z té skopové hlavy, jak tomu říkáš ty, anebo no, z toho že... hlavy? Já nevědím, já jsem mám spadl teď. Protože jsem takhle, a už jsem tady. Jede si docela daleko. Oho, a tady už... Za přesto, jo, gamer, začal jsem tím básničku. Kraftím ti desky, ale ostatní ti jde na prdele. To je divně vymyslené, co? Ale tady bylo tam jenom kraftinky jde skvěle. To to dodělali. Já už jsem byl i tam. Já jsem byl u toho těch goldbooků. Já už jsem byl dál než jak byly ty skla. Tam ty. Ty vrali, co tady? Pojď mi poradí, já nevím. Tady je čudlík. To nefunguje. Ej, patřím, kde jsem já. Nechom se do zem. Hej, ale Rik, já jsem napsal. Lak. Se napsal bych to já natáčím. Já jsem na šestce. A já nevím, že je tady něco dělat. No, že bych, hledo, je to blbost. To je blbost, to neskočím. Kaj? To jsem David. Ano, tak David je. Co? Nestalo se ti něco, neměl jsem lák nebo nic takového? Nevím, no co no.
Prosím, pojďme se na sedmičku. Počkej, já spadnu. Já tady nevím, tady spadnu. Na! Sedm. Každý je ve hře. Počkej, já jsem vzal jsem na 40. Ne, počkej, na šestku, takhle. Ale já jsem byl přihlášený. Sedm, nic. Ale ne, sedm, když jsem říkal šest. To teda šest. Hej, to si říkáte sram. Ne, hej, sekunda před startem. Asi, jo, asi je lag. Teď to tam píši, píšou lag. Já nevím, že jít na spawn nemůžu jít. Jo, bereme to něco, když spadnu z výšky. Dohájí s lagama. Hej, já mám nápad, já jsem si tady dal. No, ne, neobrne, nic mi to neubralo. Je, dobře, musíme jako... Jo, jsem na šestce. Jo, dobrý. No, ono se to tortlo, jo? Hej, co? Teď, co to bylo za blbost? Hej, já mám... Aha, to bylo jenom blbost. Dobrá, takže se mi to stalo. Jak dlouho nahráváme? Nahráváme 6 minut. Bože, teprve, to je takovou chvilku. No, to je... To je úplně takový chviličky jenom, viď? Jo, ale videa budou takhle jenom asi tak... ...16 minut. Malo giga, ale budu mít více giga, tak se vám... Ozvu! Je krásno, a videa jí se dá být. No a já jsem... Ty vrdo mi zase... Ty vrdo mi až tvrdo. Ale tak až umřeš, tak... No, už jsem umřel. Tak pojď Jirka na sedmičku. Dobré, to zase padám mimo hru. To je tu čapišu, so good, že ani sedm. Ano, a opět lag. To zase bude video s lagama. Ano. Tak, jako, zase blbne server. Server spaté spojení. Jak musíš rovna vyprší u vás? Ne. Co? Ne. Tak ne, padám mimo svět. Připoj se. Jo, dobrý, jsi tady. A já padám mimo svět. To zase vidím, já to ne. Vkašlu. To se mi jako nemám rád, prostě. Takže ty nejdeš ze sedmičky. Tam jsem v sedmičce. Pivoro, co tu no? Je? Sakra. Co se děje? Nic. Ale já bych viděl zase... na střední. The fuck, já jsem viděl, já jsem tady viděl bramory zaletala. Já vím, protože... Ne, jestli to vidíte taky, ale vidím pro bramory vypadá. Já vidím bramory. No, já jsem viděl i diamantový meč tu padal. Už. I. A tady jsou takovýhle lagy. Brambor. No. Ty vera startu, když jsi řekl, kdo se to bude, co to bude startovat? Jo, jdu po recat sekund. Recat. Ach já. Ty jo, já nevím proč, ale já pořád píšu. Bzzz. Už dlouho nahráváme. Oh. 8 minut. Do fuck, jela se lá. Jela. Trangu. Opět. Já zase lag, že to jde ní tím bloky ani nic. No tak. Já to kašlu, ukončíme tohle video. Pro ty mohla kamu, že neudělám nic. Lagy nejsou to, že máme problém. Lagy jsou v tom, že jsem, že máme, že ten server má špatné spojení. No, asi tak, že jo. No furt vidíte, že furt vidíte, padají brambory. Jestli to padá mě, nebo ho on vidí, to se mi dobře píše. Já si budu to muset vydržet, takže. To je jako se. Ou, tu si gáte. Já tady mám meč, tady jsou meče. Čekaj, kde je ta truhla, tady nejde truhla. A já jsem měl s ním, kde jsi podívat. Jo, mám meč, aluk, mám meč, juh, jsem rád, mám radost. Jo, konečně, ten meč se nikdy nedostal skoro. Jo, já už mám taky. Cíl. A je, on je rybář. Jedeček tu rybář, taky ne. Jo.
No jo, opovaž, tam je schodit dolů, opovaž, opovaž. Nemůžu moc si to opovaž. No jo, to čo bylo, aby nechci. No, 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 no. Hodně hodnou, střel to na půjde. Pomůžte se, já si tady, on tady, on tady, on tady na stromí nahoře. Málo vidím. Nebo na barák. Tady nějaký. Ty já se potřebuji vyhýlovat, já jinak jsem úplně ve skránce. Pomalu nás na mě, on na mě hodil zpomalu nás. On mě jako čemu jako bomže, jo, že mě zpomalí. I, on co? On na mě co? Hodil dvakr zpomalu, myslím, že mi za něco pomůže. Ah, on, ne, co, já co to vydal jsem přesně? Nějaký úřad. Další cíl, jíl mu ještě posadíčka. Třikrát mrtvej za 10 minut. No to se mi tohle se mi líbí video, no tak tohle musíme to tam mít, jestli to ne. Hodí, hodí, hodí. A poznám, kde jde na mě. Ty jsi mě to zjistil, jo? Ano, já jsem umřu. Ano. Ty jsi měl hodiny, jo? Ty jsi měl rychle, já jsem měl, jo. A já, po, a já pomáhám, aby se něčemu kopal. Už je slabost? Aj, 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 už je silná, kláká. Už je to dobrý. Je to vůbec východ nebo není? Ty vrte, Míško. To je nechtěl spát, no to by tak všechno na dobu. Jo, ty, to, se králo. To jako to má, jako to co to mám chytit, jo, tak to je nechtěl. Lož, no jo. Víte si? Je, dej mi tu helmu, dej mi tu! Jo, mám helmu! The fuck? Ne! Ty zmetku! On to zkrátil! Matěj, co? Co? Ne, mě to jelo. To jsi měl si ty lak. Čekej. Cože, že? Arena pětka, arena pět, je chvá. Ještě v šest žije. Kurňa, to jsou lagy, chill. Jak dlouho to nahráváme? 12. No takže musíme končit, takže mějte se krásně a vidíme se v dalších videích. Čau. Držu se. Matěj, rozhoď se. No.